Voilà. Tu vends. Já to mám takovou speciální židličku, víte, já bych nemusel sedět na zemi, takže to proto. No, snad nám to vydrží dneska. Ty debile! Ty vole, já tu spadnu, když to nejde. No jo, oni jsou vohlí. Ty nohy, čekat. Tak. Jo, ta vyšla. Zdárek pár rodičky, tady Petráček a vítám vás u dalšího videa Clash of Clans a jak vidíte, zelená tráva na hu... Jak vidíte, sami jsme v přírodě a vybojovali jste si to úplně, ale úplně sami. Říkal jsem, že pokud budete chtít další díl, tak tam musí být aspoň 70 lajků. A vy jste úplný blázni, tam, co jsem se naposledy koukal, bylo přes 190 lajků. No vy jste nenormální, jako to tomu nemůžu uvěřit, to bych měl už vydat rovnou dva díly za sebou, nebo já nevím. Každopádně, pokud budete chtít další, tak tam bude muset být aspoň 200 lajků. Ano, budu takovejhle sviňák a musí tam být aspoň 200 lajků, jestli budete chtít pokračování dál. Mimochodem, jsem už doma, takže to bude stříháno normálně tak, jak to umím, takže v pohodě a nestihl jsem to na ty dovolené, protože tam byly super parta, víte co, tak jsem musel být prostě s nima. YouTube šel trošku stranou, samozřejmě, když je to dovolenka. Tak to tady natáčím doma, ale příští týden celý budu zase stanovat, takže se uvidí, jestli budu zase natáčet a editovat pouze na tabletu. Uvidíme, jak to tady půjde a říkám vám, 200 lajků do pokračování, to, že vy to umíte dát, jenom jste prostě, když vám to člověk neřekne, tak nedáte vůbec nic, jo, jste totální pacholci, prostě pacholci. A jak jste si určitě všimli, tak mám nový logo, nový banner od jednoho grafika, který je úplně senzační, myslím si, že mu to fakt jde, je to prostě jednoduchý styl a to se mi na tom nejvíc líbí, jmenuje se Hesty nebo Hesty, jak se to čte, když tak odkaz na něj máte v popisku videa, můžete se na ně kouknout na jeho tvorbu, je to prostě grafik, paráda, úžasný, je to fakt borec. Ještě jednou tě zdravím do videa a moc ti děkuju. No a teď už ke hře Clash of Clans. Co jsem si dneska pro vás připravil, je takový jeden challenge, už jste si to určitě přečetli, že budu vlastně naslepo pouštět vojáky. Ano, vidíte to sami, prostě tady bude takhle papír, rychle udělaný a budu takhle pouštět tady vojáky přes ten papír. Ano, funguje to, zkoušel jsem to a tady ta dírka je tu jenom na to, abych věděl, jestli jsem se vůbec trefil ty vojáky vypustit nebo ne, protože když se trefím do bejsky, tak to nepůjde asi vypustit, jo, takže a tady mám na místo na to vysazování, abych si vlastně zvolil vojáka a vypustil, takže asi tak. Myslím, že není co zdržovat, půjdeme rovnou na to. Tak, jsme na tomhletom účtě hlavním a tady si půjdeme dát jeden útok, no a pak přejdeme na druhý účet, tam si dáme druhý útok, takže dneska dva útoky nás čekají po slepu. No já vlastně skoro nic nevidím, protože i tak svítí sluníčko, takže je to úplně na prd, nic nevidím a i tak, ale budu se aspoň tak snažit. A dneska bychom si mohli zároveň i vyjít na Queenku level 20 upgrade, což už je malinko, vlastně bychom si mohli upgrade už teď, takže si můžeme vybrat suroviny tady z pokladny, tam máme 4000 a tady, no to by vyšlo nádherně, jestli se mé počty nepletou, možná, já nevím, no každopádně musíme na to vydělat, uvidíme. Takže půjdeme tady ten útok, já jsem si vzal schválně go away, protože tam budu mít jump freeze, takže absolutně nevím, co tam budu robit, takže jsem si vzal takovouhle army, protože si myslím, že to bude celkem zajímavý, jak to hlavně vysadí, že jo. A tady vidíte tady jenom, abyste viděli, že nepodvádím, že si tam doopravdy dám ten papír a tak no. Takže se rovnou do toho pustíme. Já si tedy už ve vyhledávání jsem si řekl, že bychom mohli to zavřít, takže nebudeme ani vědět, na koho budeme útočit, takže to bude o to ještě zajímavější. Takže já si jenom zkontroluji, kde mám next, tady. Dobře, takže já tam budu muset mačkat, takže já si to takhle přilepím, doufám, že na nic nezmáčknu a jdeme hledat. Vy tedy všechno vidíte, ale já vůbec nic, já jenom vidím
půlku Next a vlastně tu dolní řadu, jo, takže asi tak, takže dáme nějakých pár kliků, ani nevím, kolik tam je loot, takže to je to na tom nejlepší, jo, jestli tam bude zrovna nějaký 2 milionový loot od každého, nebo já fakt nevím, tak bych se asi nejvíc zbláznil. Zkusíme nějakýho, já nevím, třeba dáme ještě jeden klik a pak zkusíme, jak na tom budem. Mě to nějak dlouho hledá, absolutně nevím proč, vidím tam, že je tam furt mraky, tady takhle dole to vidím. Asi mi se špatně dosáhne Wi-Fi na jo, je to tak. Takže dáme ještě jeden klik a uvidíme, co způsobíme. Koho tam bude mít, absolutně nevím, koho tam mám. Takže jdeme na to, vezmu si takhle golema a vysadíme takhle a tady. Za to dáme vizardy. Absolutně nechápu, jak na to mám jít, já si to trošku stiším. Takhle, tyhle ty, tady dáme jump, Barbarian, Queenka, Wallbreaky tam vybouchly, tak tam dáme tohle, uvidíme. Teď špekny tam dáme, absolutně netuším, máme 22%, uvidíme. Tady by se mohli dát freeze, já fakt netuším, kam co dávám, ježiši, to dopadne, až se na to kouknu, no panebože, já se na to schválně budu koukat při editaci, ale vypadá to, že zatím moc ne, rage, kam mám dát rage, zkusím ho dát sem, takhle, nevím, fakt nevím. 35% teprve, ježiš, co to je, já nevím, Queenka ještě tady neumírá, což je zajímavý, ale 40% máme, jestli dáme jednu hvězdičku, tak to bude jenom dobře, po 43%, absolutně netuším, ještě tam dáme haste, tady poison si budeme šetřit, protože já stavím spell factory, ale 44% a Queenka a na Queenku, a já tam slyším Inferna. Počkat, tak si tam dáme tohle. A tady 48% a my jsme dali, sundali toho, vidím, že tam máme jednu hvězdičku a 50%. No my jsme dali dvě hvězdičky poslepu, no ty kráso, tak to se nám fakt povedlo, to jsem nečekal, že dáme takový hezký útok hned na začátku. Takže musím říct, že je to fakt skvělý a vypadá to, že jsme už skončili. Tady máme ještě... Tam jsme měli ještě 5 archerek, ale asi nám vypadla Wi-Fi, to je jedno, každopádně jsme dali dvě hvězdy, toho jsme si všimli, nebo snad ne, počkat, já si to musím rozkrýt. Počkat, my jsme dali 49%, to fakt ne jo, takže mi chcete říct, že tam byla jako Wi-Fi na mi vypadla zrovna. To snad ne. Zase fail 49%, to si za mě děláte Jinak docela dost dárků, jo, to nám bude úplně stačit, akorát 49%, no na ten útok se nebudu koukat, ale ten útok musel být určitě zajímavý, nevím, co jste tady viděli. Fakt netuším. Každopádně si asi už upgradenem Queenku, protože já si myslím, že to bude jenom dobře. Tady si vybereme tedy ještě Treasure a myslím si, že by jsme ji mohli upgradenout na level 20, takže dámy a pánové, další abilitka bude a bude to jenom dobře. Tak jo, posunuli jsme se na druhou vesnici, no a já jsem se zase odstěhoval trošku blíž k naší Wi-Fině, protože to mě fakt naštvalo, jsme mohli dát dvě hvězdy a zase 49%. Já mám fakt takový štěstí na tyhle ty procenta, že to snad ani není možný. Každopádně tady máme takový zajímavější útok. Máme tu tedy jednoho golema, jednu peku v Clancastlu a jednu peku v Army Campech, pak tam máme 4 draky, takže něco jako hybrid útok a 9 vizardů, 9 oblíků a tak dále. Máme tu tedy 4 třesadla, takže budeme muset se hezky trefit, o to mi jde právě, hezky se trefit, poslepu, že jo? No, to je asi takhle nějak všechno. Uvidíme, na koho půjdeme, jestli se zrovna trefíme na nějakou silnou tahou devítku, tak to jsme v prčicích, ale myslím, že ten první útok, co jsme zkoušeli, se nám hezky povedlo, takže nebudeme zdržovat, půjdeme rovnou na to a já už si to rychle zavřu, tak. Tak a ani jsem neviděl tady toho prvního, takže tady toho nechci.
Já mám trošičku takovou výhodu, že tady mám takhle tu díru, protože to je kvůli tomu jenom, abych viděl, jestli se trefuju, mimo base nebo na base, podle toho mi to pak napíše, že jo, tak abych jenom věděl, abych nemusel furt všude nějak mačkat, takže tak. Půjdeme na nějakýho, já nevím, já vlastně nemůžu vědět na jakýho půjdeme, pane bože. Každopádně tady vidím, nevidím nic. Tedy já bych to tak rád komentoval, co tam vidím, ale nevidím prostě nic, což je na tom tom nejhorší. Zkuste si to taky doma si dát nějaký takový útok, který jde hlavně o to, abyste to dobře vysadili a udělat to poslepu, nebo si tam dát takhle papír a profesionálně samozřejmě jako já, že jo. Takže jo, uvidíme, jak pochodíme. Já tu mám teď trošku tmu, nesvítí sluníčko, takže na to i lépe vidím, na ten tablet. Jo, takže to je úplně superový a teď to hledá, tak dáme ještě pak jednou vyhledávat a uvidíme, na koho půjdeme, takže pojď. Tak, už to našlo něco, ale my dáme ještě jednou takhle a uvidíme tedy, koho nám to najde. Tak pojď, vypadá to, že nám trošku asi blbne Wi-Fi, nevím, jestli jo nebo ne. Nevím, že to jde tak nějak pomalu, asi jo, no, snad nám to hlavně nevypadne, o to jde. Dáme ještě tady jednou, abyste neřekli třeba, nebo já nevím, zkusíme, tady ten nevím, no. Já nevím, já chci ještě hledat dál, protože většinou loot já najdu vždycky po několika kliknutí, ne hned, takže tak. Takže půjdeme třeba tohodle, zkusíme ho, jestli to bude dobrý hráč, či ne. A tady půjdeme takhle úplně do strany a tady doprava hodíme kolema. Počkáme chvilku, tak 1, 2, 3, 4, nebo až začne střílet něco. Jo, už něco střílí, takže paráda, tady nám vyzády a koukám, že tam to není moc dobrý a absolutně nevím, kam jsem to taky hodil, takže asi tak. Tady máme tedy ještě rage, nevím, zkouším to podle své hlavy, jak to tam dopadá, každopádně tady půjdeme dolů a tady dáme draky, jak to dopadne tady a absolutně nevím, jaký jsem poloze, no, zkusíme jít takhle sem, máme 20%, vidím 25%, paráda, to bude ještě 100%, kdyby to bylo 100%, tak jsem jenom rád, tady vysadíme prostě wallbreaky, já nevím. A King tam už umírá, takže mu dáme abilitku a absolutně nevím, kam mám dát rage, takže třeba sem. Zkusíme to, jestli jsem se trefil, nevím, můžete mi napsat do komentářů a 40%, no jsem zvědavý, jsem hlavně zvědavý, jestli dáme vůbec hvězdu, aspoň jednu hvězdu, pojď, 44%, 47%, a slyším málo tropů, že tam je. Neříkej, že to bude 47%, 49%, pojď, prosím tě, 50%, je to tam, paráda. Máme tu teda ještě jednu háčerku, bychom mohli zachránit, přesně 50, 52%, v pohodě, takže si vysadíme ještě takové háčerku a nevím, co vidíte, tak já to radši oddálím. 54% to vypadá a slyším tam ještě nějaký vizardy, jak střílí do Dark Elku, tak doufám, že to byl aspoň pořádný loot, jestli jo, tak budu jedině rád. Každopádně, to je asi konec útoku, tam slyším ještě tu moji Ačeku, co jsem tam vysadil, ta asi už nic nezrobí, protože neslyším ani, že by vybírala nějaký Darky, nebo Eliky, nebo Goldy, takže asi vzdáme, jestli se trefím, jo, trefím, a jestli se trefím, jo, trefím. Absolutně nevím, kolik jsem to získal. Tak schválně, hned se koukneme potom, jak toto odkryju. Získali jsme jednu hezu, tak máme aspoň bonus loot, za což jsme jenom a jenom rádi a kolik jsme vybrali. No, málo dárku, málo peněz, ale aspoň 171 tisíc eliků. Tak jo, já jsem úplně spokojený, já jsem nečekal, že tohleto vůbec budem dávat, jo, takže jsem nadmíru spokojený, že jsme tohleto vůbec dali, aspoň tu jednu hvězdu. Já jsme mohli dát dvě, jenže pitomá Wi-Fi nabrala proti nám, takže jsme dali pitomých 49%. Každopádně to už by bylo všechno, pokud se vám zase tady to video v přírodě
a Clash of Clans líbilo a chcete nějaký podobný videa, jak jsem říkal na začátku, dejte 200 lajků a uvidíme, co s tím uděláme. Další díl by byl nejspíš až za týden, protože budu, jak jsem říkal, stanovat a tam bych to vyeditoval zase na tabletu jako první díl, takže asi tak. Takže jo, Petráček se s váma loučí, no a říká, zdárk, párek!